Ahoj, lidé dobří. Tady mám ty hříbky, co jsem si dala na stranu. A mám v úmyslu si je obalit. Obalit, usmažit. To je nádhera, podívejte se na to. To je nádhera. Tenhle taky, koukejte. Podívejte, koukejte se. To je úplně výstavní kousek. Tak, to jsem si pokrájela a připravila hříbky. Připravila jsem si klasický trojobal. A jeden mouka, vajíčko, strouhanka. Mouka. Vajíčko, strouhanka, mouka. Vajíčko, strouhanka, poslední klobouček.
mouka, vajíčko. Strouhanka. A teď všechny ty nohy. Jestli pak ono se mi to, jo, vejde. Mouka. Vajíčko. Strouhanka. Mouka. Vajíčko. Strouhanka. Mouka, vajíčko, strouhanka. Mouka, vajíčko. Strouhanka. A tak pořád dokola. Tak zase jsem nenahrávala, takže tamhle všechny obalené hříbkové řízky. Omastek už je rozehřátý, tak jsem nasázela hlavičky. Byly to jenom 4 hříbky, ale obrovský. A ty hlavičky budou potřebovat delší dobu, ty nohy jsou placatý, ty budou hotový rychleji. Tak smažíme z obou stran. A tady na ty uvolněné místa přendám ty nohy z toho talíře a je to mám všechno na jednom tácku. Tak. Tady se nám uvolnilo místečko, tak šup tam s dalším kouskem. Podíváme se, jestli už je, jo. Můžeme otáčet. Tak. Smažíme z druhé strany. Ukaž se. Ne, to ještě není. Tady taky ne. Ještě to potřebuje. Teď už by to mohlo být, ukážem, podíváme, ano, ten je hotov, ukaž se, ten je taky hotov.
No a teď už tady mám jenom ty nohy. No a smažíme úplně stejně, jako jsme smažili tady tuhle várku. No, brousek. První hlava leží, tak ji postavím. Tady postavím takhle ty nohy. Tak. No. To jsou první naše hříbkové řízky. Tyhle nohy už jsou taky hotové. No, poslední kousky máme hotovo. Sezónní lahůdku, protože tyhle hříbkové řízky, tomu se ty žampiony smažený vyrovnat nedají. Miluju smažený žampiony. Ale kam se hrabou na tyhle ty smažené hříbky. Tady máme naše hříbkové řízky a ještě tři kousky, co se na tác už nevešly, tak jsou na malém talířku. A tohle všechno ze čtyř hříbků, no lépe řečeno hřibů, to byly hřiby jako hřiby. Tak. A teď si na nich pochutnáme. Lidé dobří, dobrou chuť.